Pálení čarodějnic je lidový zvyk předvečer 1. máje, kdy lidé zapalují ohně, aby pomyslně odehnali končící zimu a přivítali jaro. Nejinak tomu bylo v Kosticích na fotbalovém hřišti. Průvodem od mateřské školy tam došly čarodějnice a kouzelníci i se svými rodiči. My dneska máme pálení čarodějnic. My tady symbolicky vlastně spálíme s dětma čarodějnici, kterou si sami vyrobili. Tím odeženeme zimu, všechno zlé a budeme se těšit na jaro, na samé dobré zprávy, počasí, náladu a hlavně strávíme ten čas společně s dětmi a s jejich rodiči a kamarády. Bereme to spíš takovou jako komunitní akci, než akci samotné školky. A opečete i špekáčky? Na to se děti nejvíc těší, co si budeme celý týden. Paní učitelko, kde budeme péct špekáčky, takže to je to asi největší lákadlo pro děti tady. Hned po příchodu do areálu sportcentra si děti vyzvedly průkazy, do kterých sbírali razítka za splněné úkoly na jednotlivých stanovištích. Za vyplněné kartičky pak dostali zaslouženou odměnu. Vyzkouší si, jaké to je letat na koštěti. Vyzkouší si šáhnout do nádoby, do které nevidí, kde možná je nějaký slis, možná nějaký pavouk, možná něco, co neví, co neznají. Máme tady potom převoz lektvaru v kolečkách, máme tady namotávání pavouku. Myslím si, že každý si to najde podle svého gusta, podle toho, co ho baví. A je zájem mezi dětmi? No, oproti loňskému roku bych řekla, že ten zájem je ještě větší. Myslím si, že velký vliv na to má počasí a určitě velký vliv na to má i sponzor, kterého jsme letos sehnali. Podařilo se nám sehnat vlastně pro všechny děti, které se tady účastní, vstupenky do zábavního centra Šiklův mlýn. Takže si myslím, že to bylo jedno z dalších lákadel, proč sem ty děti přišly. U stanoviš stály zástupy soutěživých čarodějů, kteří chtěli dokázat, že v magických dovednostech jsou naprosté jedničky. A dařilo se jim skvěle. Co na vašem stanovišti děti dělají? Na mém stanovišti děti motají pavouka. Jakého? Není doopravdický, to by tady asi hodně dětí uteklo, ale je to takový gumový větší pavouk. A daří se jim? Jo. Někdo má prostě různý grif, ale třeba rodiče pomůžou a dej jim to v pohodě. Na našem stanovišti si můžou zkoušet, jak se lítá na koštěti. Můžou to dělat jednotlivci anebo ve dvojicích. A je to někdy velmi zajímavé, že si někdy to koště otočí dopředu, takže je vidět, kdo doma zametá a kdo doma nic nedělá. Takže asi tak. A daří se jim? Daří se jim, jsou šikovní. Už tady byl i nějaký karambol? No, sourozenecký, ale to se dřeší až doma, takže je to v pořádku. Pořadatelky mile překvapilo, kolik dětí i rodičů přišlo v tematických kostýmech. Řekla bych, že téměř všechny děti mají kostýmy a řekla bych, že i spousta rodičů se převlekla za čaroděje a čarodějnice a přišli nás podpořit. No, ale díky počasí možná někteří přijdou o klobouk. To je možné, to jsme viděli v průvodu, že jsme každou chvíli zháněli klobouk nějakého čaroděje nebo čarodějky, ale hold počasí neporučíme, to k tomu prostě patří. A co paní učitelky, jsou čarodějnice jenom dneska nebo je celý školní rok? Já musím říct, že máme moc šikovné paní učitelky u nás ve školce, pomohly nám vlastně s organizací celé té akce a chtěla bych poděkovat i ostatnímu personálu ve školce, kteří se tento rok vlastně do toho zapojili, takže bych řekla, že jsme fungovali jako jednotný tým a učili jsme na tom úplně všichni. Jak se ti tu dneska líbí? Dobře. A co už všecko vyzkoušel? Všechno. Všechno? A ty jsi našel i ty pavouky v té sklence? Jo. To se ti tak podařilo? Jo. A umíš nějaké kouzla? Já. Už jsi všechno vyzkoušel, všechny stanoviště? Ještě ne. A co ti zbývá? Tady toto, tam a ještě let na koštěti. A co zkoušel už? Házení na klobouky, přimotávání pavouku a vození lektvaru v kolečku. Vyzkoušeli jsme létání na koštěti a ještě jsme převáželi i lektvar a brali jsme ještě i brouky. A těšíte se na opékání špekáčku? Ano. Po loňském dešti se Kostickým letos vydařilo i počasí a tak se děti mohly vyřádit i v pěně, kterou pro ně připravili tamní hasiči. Já jsem moc ráda, že se tady sešlo tolik lidí a jsem moc ráda, že školka si vzala za své, že zapojuje nejenom děti, ale hlavně jejich rodiče, aby spolu trávili volný čas. Počasí máme vyšperkované, loni bylo ošklivě a fušelo, letos už jenom fučí, takže věřím tomu, že příští rok už to fakt jako vychytáme. Čarodějnický rej ale nebyl zdaleka poslední akcí, kterou Kostická školka chystá. Ještě nás určitě čeká školní výlet, na který se samozřejmě těší jak rodičové,
protože bude celodenní, tak i děti. Čeká nás rozloučení s předškoláky, čeká nás taková menší kolaudace polytechnické dílničky, kterou jsme vlastně ve spolupráci s obcí Kostice pro děti zařídili. A letos poprvé na oslavu Dne matek vlastně tam vpustíme veřejnost, respektive rodiče, aby se podívali, jak vlastně celý školní rok děti pracovali, jakým řemeslům se tam učili.